celá čísla, prosím vás, v 7. třídě, hned po zlomkách učíme celá čísla. Není to nic jiného, než že děti zjistějí, že kromě těch čísel, které měli doteďka na číselné ose a věděli, kde jsou, tak najednou mají čísla, u kterých je záporný znamínko, to znamená, jsou záporná. Když si uvědomíte, jak to na té číselné ose je, to znamená, že minus jednička je nejblíž nule, tak máte vyhráno, protože tady to jde do nekonečna, tady těch čísel může být nekonečné množství. To znamená, porovnat celá čísla, že co je víc vlevo na číselné ose, je menší, že najednou minus 7 je prostě menší než, já nevím, 3. Jo, to znamená, sedmička, že je jenom menší než 3, jenom protože tady má nějaký odsad minus. To některý nepoberou. Některý to poberou, protože vědí, že je teploměr a že minus 40 je větší kosa než minus 20, přestože 40 je větší číslo. Ale to už je prostě matematické myšlení. To znamená, co je víc vlevo na číselné ose, je prostě menší číslo. Když si tohle uvědomujou žáci a ještě jim vysvětlíme, co to je absolutní hodnota, to znamená, absolutní hodnota je vzdálenost od nuly, to znamená, abyste věděli, že minus 4 je vzdálená prostě 4 od nuly, že minus 4 je 4, že to je vždycky ta absolutní hodnota, z jakéhokoliv čísla je vzdálenost, to znamená, z kladného čísla je to 3, jako když zmizí jenom znamínko, že to je absolutní hodnota, je vzdálenost od nuly. Když si tohle uvědomí žáci, tak se jde počítat s celými čísly. Jak se počítá s celými čísly? Je to jako u zlomků, to znamená, sčítání a odčítání je trošku jinačí než násobení a dělení. Je to prostě jinačí, jako u zlomků. Když sčítám zlomky, odčítám to složitější, tady to je jednodušší. Když si tohle uvědomíte, neplíst ty pravidla, tak můžete začít počítat. Co to znamená? Mám jedno celé číslo, začneme plusem a mínusem. Mám jedno celé číslo a přičtu nebo odečtu k němu další celé číslo. Ale už to není tak jednoduchý. Proč? No protože můžu tam mít ty záporná čísla. To znamená, když mám třeba minus 4 plus 3, tak já vidím, že tady mám jedno celé číslo plus druhé celé číslo. Mám tady jedno znamínko, nemám žádný problém. A já všem vysvětluju. Představ si číselnou osu a to první číslo v tom sčítání si představ, kde leží na číselné ose od nuly. Takže od nuly leží někde tady v mínusu. A to druhé číslo si nakresli nad něj, to znamená plus 3, to znamená do plusu pojedu o 3. Takhle si to napíšu a pak teprve přemýšlím, kam dojedu. A když vidíte tu nulu a 4 a tady 3, tak zjistíte, že v tomhle případě se blížíte k nule. Takže vlastně ty 3 tady někde za nulu se nedostanete a skončíte někde tady. No ale tam je minus 1. To znamená, až tady počítám, kdo to začne dělat z hlavy hned, tak tam dělá hrozný chyby. A pak, a jo, nebuďte líní si nakreslit první číslo, kde leží na číselné ose od nuly, a tam tu šipku. A pak teprve přemýšlejte, bude se vám to hodit pro střední školu, jak budete dělat intervaly. To znamená, takovýto příklad. Pak můžete mít minus 6, minus 8. A zase, když si první číslo nakreslím, že minus 6 je někde tady a jedu ještě víc do minusu, minus 8, že jedu do minus 8, ještě o 8, tak vy zjistíte, že ty dvě čísla musím sečíst, protože ze 6 pokračuji ještě tímhle směrem a dojdu do nějaký minus 14. To znamená, sčítání a odčítání, první číslo nakreslit a podle druhého udělat šipku. Buď jedu do mínusu nebo do plusu, o kolik, a pak to je přemýšlet nad výsledkem, jestli ty čísla sčítám nebo odčítám. Proč? Protože se můžete dostat přes nulu, třeba máte 10 minus 17 rovná se, a najednou vy, když si to představíte, že 10 je tady někde od nuly doprava a teď pojedu do minus 17 tímhle směrem, tak vy vidíte, že těch 10 uberu a skončím někde prostě v minus 7, najednou vidím, že od té 17 těch 10 můžem odbrat. A najednou na tom vidíte, že skončím v 7, ale na minusu. Na téhle straně, to znamená minus 7. To je důležitý si uvědomit. No a pak je tam ještě takový zádrhel, že můžete mít sčítání a odčítání celého čísla. To znamená, pozor, já můžu mít příklad, že mám minus 4 plus a přičítám záporné číslo.
A najednou máte tady dvě znamínka. A to je úplný masakr. To znamená, když se naučíme počítat tohle, že když mám mezi těma číslama jedno znamínko, že si první nakreslím, podle toho udělám tu šipku, tak tady je nejlepší si to převíst na tenhle příklad. No a to převádíme podle tabulky, který si prostě od 7. třídy si musíte zapamatovat, že když mám dvě stejná znamínka, tak vítězí mínus, prostě mínus je silnější. To se ještě líbí, ale představit si, že když mám dva plusy, že to je plus ještě dobrý, ale že mám dva mínusy, když mám dva mínusy, že to je taky plus. A když jsou ty dvě znamínka stejný, nahradím je jedním. Když jsou rozdílný, nahradím je mínusem. Nahradím je jedním plus. Tak musím vědět, že tady ty dvě znamínka si můžu nahradit. Když jsou rozdílný, je to mínus, to znamená mínus 4. A místo těch dvou prostě napíšu jedno znamínko a dám tam šestku. Místo dvou rozdílných udělám mínus. Když by byly stejný, dám u plus. No a mám z toho tenhle příklad zase. Tady je 0, mám mínus 4 a jedu ještě do mínus 6, dojedu do mínus 10. Když tam budu mít stejný znamínka, jako třeba 4, mínus 4, mínus, mínus 8, záporný číslo mínus záporný, tak zase doporučuji, kouknu se, jsou tu dvě znamínka stejný, mínus, mínus, nahradím to prostě tvrdě tím jedním plus. Jakmile to mám zase mínus 4, si představím, kde leží a jedu o 8, dostanu se přes nulu do plus 4. Plus se tady nepíše. To znamená, v klidu dodržuji postup, nevymýšlím vlastní varianty. Buď tam mám jedno znamínko, první si nakreslím, podle druhého šipku přemýšlím, když tam mám dvě znamínka podle téhle tabulky, buď jsou rozdílný mínus, nebo jsou shodný plus, nahradím jedním znamínkem, počítám a mám hotovo. Když mám násobení a dělení celých čísel, je to stejně jako u počítání zlomků jednodušší. Násobení a dělení je vždycky jednodušší. Proč? Protože tuhle tabulku, kterou jsem dělal, mám už v hlavě, to znamená, když jsou dvě znamínka rozdílný, vítězí mínus, když jsou shodný, vítězí plus, to znamená, i když mám dva mínusy plus. No a co to znamená, že násobení a dělení celých čísel je tak jednoduchý, že ty čísla, aniž bych si všímal těch znamínek, to znamená postup za prvé, normálně to vynásobím a vydělím, aniž bych si všímal znamínek. Za druhé, znamínko doplním podle téhle tabulky. Co to, o co jde, když mám příklad. Mínus 4 krát mínus 10. Je to krát, není to plus, řeknu si, aha, udělám nové 4 krát 10 je 40 a pak teprve přemýšlím nad znamínkem. Jo, prostě znamínka mě nezajímají, pak to doplním, to znamená 4 krát 10 je 40 a jaký já tam dám znamínko, no bylo tady záporný, tady taky záporný, to znamená byly stejný ty dvě znamínka, tak s tou udělám plus, sám nepíše. Takže stejným případ, když mám prostě minus 16 děleno plus 4, což se vám nepíše, prostě minus 16 děleno 4, tak zase nepřemýšlím, udělám 16 děleno 4 je 4 a pak jaký tam dám znamínko? No pozor, 16 byla záporná, tahle je kladná, musí vítězit mínus. Takhle to je. Někdo si nechápe, že když má prostě minus 20 děleno minus 10, jako jak nejenom to může být kladný? No je to kladný, prostě 10 20 děleno 10 je prostě 2, znamínka mínus mínus, nechám tam plus. To znamená mínus 10 se vejde do mínus 20 prostě dvakrát, kladně dvakrát. Když mám mínus 400 děleno kladných 20, zase 400 děleno je 20, ale pozor, mínus, tady to bylo kladný, vítězí mínus. Tenhle postup. Já nevím, co na tom složitý, prostě pravidla dodržovat a pak není problematika jednoduchá.